Mnozí z nás mají ambiciózní vize a cíle. Často nás ale přemýšlení o tom koncovém stavu, jak to bude báječné, až cíle dosáhneme, vystavuje zbytečnému a hlavně kontraproduktivnímu tlaku. Podstatně efektivnější přístup je soustředit se na procesy, které k naší vizi vedou. Máme sice pořád ještě v podvědomí svůj hlavní cíl, ale koncentrujeme se především na makro i mikroprocesy, které jsme si nastavili. Pokud se budeme příliš zaměřovat na samotný cíl, může se nám stát, že nebudeme myšlenkami tady a teď, abychom se mohli maximálně soustředit na samotnou realizaci dílčích kroků, které k cíli vedou. Když jsme příliš posedlí nějakým cílem, ať už ve sportu nebo v profesní kariéře, nejsme schopni dostatečně se soustředit na důležité detaily, které by nás měly k cíli vést. Zároveň naše posedlost dosáhnout cíle vede k tomu, že nejsme dostatečně uvolnění. A právě toto kognitivní uvolnění je předpokladem kreativity a úspěchu. Nikdo vám nemůže stoprocentně garantovat, že svého cíle dosáhnete. Naprostou jistotu nebudete mít nikdy, protože naplnění jakéhokoliv cíle závisí vždy na řadě externích faktorů, které nemáte a nikdy nebudete mít pod kontrolou. Pokud se ale budete důsledně držet správně zvoleného procesu, zvýšíte tím enormně šance, že se vám podaří vašeho cíle dosáhnout. Například ve sportu nám při dosažení cíle může pomoci sestavení ročního tréninkového plánu, který je pak rozpracován do detailních mikroprocesů. Tyto mikroprocesy nám pak říkají, čím se máme ve který den a ve kterou hodinu zabývat. Důležitá je velká míra detailu a nějaká jednoduchá evidence toho, jestli procesy dodržujeme nebo ne. Udělat vše, co je v našich možnostech, je v této fázi důležitější, než myslet na dosažení samotného cíle. Velmi dobře to věděl například legendární americký basketbalový kouč John Wooden. Pro něj byla cílem cesta, tedy trénink. Výsledek zápasu, vítězství, medaile, to vše je jen vedlejší produkt. A co je tady úspěch? Podle Woodena je úspěch to, že jsme ze sebe vydali to nejlepší. Pak budou jistě následovat i výsledky. Pokud jste vše udělali tak, jak jste si naplánovali, můžete být spokojení bez ohledu na výsledek, kterého jste dosáhli. I v případě, že výsledek nebyl dobrý, můžete si říct, že jste udělali vše, co jste mohli. A to ostatní není pod vaší kontrolou. Ale hlavně, budete-li se neustále držet správně nastavených procesů, posunete se směrem k vašemu cíli a výrazně tím zvýšíte pravděpodobnost, že ho nakonec dosáhnete. Tuto strategii můžete aplikovat nejen ve sportu, ale i v běžném a pracovním životě. Pokud máte vizi, kam se chcete posunout, soustřeďte se spíše než na cíl, na kroky, které tím směrem vedou. Budoucnost pak ukáže, kam až se dostanete. Rozhodně si tak ušetříte spoustu škodlivého, kontraproduktivního stresu. Ani s perfektní strategií nám nemůže nikdo stoprocentně garantovat, že svého cíle dosáhneme protože jsme vždy do určité míry závislí na řadě externích faktorů. Můžeme ovlivnit pouze ty věci, které máme pod naší kontrolou, tedy naše myšlení, chování, zvyklosti, činy a podobně. Nemůžeme se prostě jen rozhodnout, že získáme olympijskou medaili. Naše šance na její získání ale vzroste, pokud si připravíme správnou strategii a budeme se jí držet. A pokud se nám to nepodaří, nemusíme si nic vyčítat protože si můžeme říct, že jsme pro její dosažení udělali vše, co bylo v našich silách.